Přeji dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Dobrý večer. Vítám vás na vánočním koncertě Gymnázia Luďka Pika z cyklu Zpíváme vám pro radost. Za 16 dní bude štědrý večer. No, dobře, už si napsal Ježíškovi dopis. No, a už máš na večer. No, tak já si myslím, že asi každý tady máme nějaké své věci, co musíme dohnat. Ale každopádně náš sbor a sboreček ty v roce 2015 rozhodně nezahálili. Hnedka vlastně v květnu se sboreček Gymnázia Luďka Pika vybral do Uničova, kde obdržel zvláštní cenu poroty za stvárnění písně Canticorum Jubilo. A zhruba 14 zpátky se náš velký sbor vrátil z Opavy, kde jsme obdrželi dokonce dvě zvláštní ceny poroty. Když otočíte vaše programy, tak vzadu vidíte i naše diplomy. A aby se vůbec tento koncert mohl konat a abychom mohli odjet na tyto dvě soutěže, celostátní přehlídky, musíme poděkovat několika sponzorům, kteří nám to umožnili. Byl jimi Plzeň 2015, Plzeňský kraj a vlastně městský obvod Plzeň 4 Doubravka a za dokumentaci koncertů i jiných akcí děkujeme Fotosvětu. Co nás dnes čeká? Dnes nás čeká vystoupení jak našich obou školních sborů, jak malého sborečku, tak našeho velkého sboru. A zároveň pak vystoupení hostů a solistů z naší školy, nebo také ostatních škol, když to takto řeknu. A teď už bych na pódium pozval našeho pana ředitele Aleše Janouška s jeho projevem. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás všechny srdečně na koncertu, vánočním koncertu v době adventní dvou těles, a sice sborečku a pěveckého sboru Gymnázia Luďka Pika. Jsem rád, že jste si na nás a na vystoupení našich dvou těles udělali čas v tom adventním a náročném čase. A dovolte mi na úvod mezi námi také přivítat jmenovitě vzácné hosty. Na prvním místě bych rád přivítal pana ředitele doktora Balka s jeho zástupcem, panem Kristiánem Novotným, s paní. Dále paní profesorku Birgit Hábler, která zajišťuje dlouhodobě a tradičně tu vlastně partnerskou naši spolupráci. A novou tváří, novým panem profesorem, který bude pracovat na projektech mezi oběma gymnázii v příštím roce, je vlastně pan Leo Pšec, učitel, profesor vlastně výtvarné výchovy, ve spolupráci samozřejmě s naší kolegyní paní magistrou Alenou Vacovskou. Dalším vzácným hostem, který jsem již tradičně mezi nás zavítal a byl taky zmiňován mezi, řekněme, podporovateli a sponzory, tak je paní inženýrka Zuzana Švehová, která vlastně reprezentuje tady odbor školství, mládeže a sportu z Plzeňského kraje, takže tímto je mezi námi všechny vítám. Já bych rád na německé přátele z gymnázia Josefa von Fraunhofera prozradil dvě věci. Sice ta první je trošku smutná, protože jsme vlastně byli zvyklí, že tu vždycky vystupoval německý sbor, jeden z německých sborů našeho partnerského gymnázia, a tentokrát kvůli zdravotní dispozici pana sbormistra, pana Bauera, tak se němečtí přátelé nemohli dostavit, nicméně o to víc si cením, že přijela reprezentace v podobě vedení školy. A ta druhá, ta je příjemnější, a sice, že my jsme gymnázium mladé, je nám 34 let, já jsem to počítal, tady partnerské gymnázium je gymnázium služebně starší, s dlouhodobější tradicí, dlouholetou tradicí 92 let, ale pojí nás partnerské vztahy, které v tom nadcházejícím roce 2016 vlastně si připomíná 25 let spolupráce.
Takže já bych za tohle chtěl moc poděkovat. V tom uplynulém školním roce jsme realizovali projekty, abyste měli nějakou představu, že to není jenom o společném koncertování, ale byl to jednak projekt Strom přání pro Plzeň v rámci Evropského hlavního města kultury 2015. Pak to byl mezipředmětový projekt ve německém příhraničním Waldmünchenu, také ve spolupráci s gymnáziem Josefa von Fraunhofera. A zvláštní takový projekt, který se týkal bezpečnosti a řekněme zdraví našich dětí ve spolupráci s bavorskou policií a rovněž s gymnáziem Josefa von Fraunhofera, probíhal v oblasti tady vlastně německých příhraničních hor. Takže to jenom pro příklad, abyste věděli, že ta spolupráce je skutečně živá. Tak. A teď ještě, protože mnozí z vás možná namítnou, proč nazýváme ten náš koncert v době adventním vánočním koncertem. Je to dané tou organizací školního roku, nicméně, když jsem se nad tím zamýšlel, tak to, co bych vám chtěl popřát, je asi toto. Možná bychom mohli krátce vystoupit ze svých, řekněme, rolí, ať už je to v zaměstnání, nebo prostě z jiných našich povinností. A nabízím v podstatě k zamýšlení, když jsem se díval na ten adventní kalendář a jsme teď v půli adventu, například příběhy těch, řekněme, čtyř možná svatých a legendy, které se k ním pojí. První by byl svatý Ondřej, to už jsme oslavili, patron nevěst, pojí se to s tou tradicí věštění z olova a z ledu, nebo řekněme spíše, že nevěsty se chodili radit, nastávající nevěsty, erbenovsky zamrzlé vodě. Dále by pro nás možná mohla být inspirativní svatá Barbora, která také souvisí se sňatkem. Barborky, pokud rozkvetou, tak je podle tradice se splní to, že se nevěsta, pokud se nepletu, do roka vdá. Další, kdo nás teď oslovil, tak byl svatý Mikuláš, který působil někde na území dnešního Turecka. A je zajímavé, že se to také váže k nevěstám. Já zmíním spíš ten jeho méně známý příběh, méně známou legendu, a sice, že on anonymně přispěl, když hodil oknem peníze na věno prostě chudé rodině, tak aby si ty dcery mohly dát. A tím poslední, nebo tou poslední, kterou bych možná zmínil jako inspiraci, tak svatá Lucie, která noci upije a ta údajně podle legendy zase chránila naše domovy před nějakými čarodějnými praktikami. V dnešní době je těžké se zastavit pro mnohé z nás, zvláště pro maminky, které mají doma, když to řeknu lidově, další práci, další šichtu, protože chtějí mít všechno naklizené, naleštěné a v podstatě možná nám maličko uniká, řekněme, ten vztah jak k těm našim nejbližším, tak i k těm té širší rodině a nedokážeme se v tom adventu zastavit. Já věřím, že tady ten náš sbor teď v téhle chvíli i zboriček v téhle chvíli toho zastavení přispějí a že vás vánočně naladí tolik za mě. Trošku jsem se rozpovídal déle, než jsem chtěl, ale děkuji vám za pozornost a přeji vám hezký. Další, koho bych chtěl pozvat na pódium, je ředitel partnerského gymnázia z Chamu, pan doktor Bal. Cerěte Janošek, líbí pána Žikova, prijatě on výzvy. Vážený pane Janoušku, milá paní Maříková, vážení přítomní. Vielen Dank für die Einladung zum heutigen Konzert des Ludwig-Gymnasiums Pilsen. Gerne sind wir als Partnerschule der Einladung gefolgt, um unsere inzwischen 25-jährige Verbundenheit mit Ihrer Schule zu zeigen, auch wenn wir heute wegen der Erkrankung unseres Musikfachbetreuers ohne eigenen musikalischen Beitrag angekommen sind.
Wir werden das bei nächster Gelegenheit gerne nachholen. Velice děkujeme za pozvání na dnešní vánoční koncert Gymnázia Luďka Pika v Plzni. Rádi jsme toto pozvání přijali, neboť chceme poukázat na dnes ještě 25-letou spolupráci obou našich škol. Bohužel pro onemocnění našeho sbormistra dnes nemůžeme vystoupit se samostatným hudebním příspěvkem. Při nejbližší příležitosti však rádi napravíme. Der Anlass Pilsen, Europäische Kulturhauptstadt 2015, gab uns im abgelaufenen Jahr vielfältige Möglichkeiten zur Zusammenarbeit. Herr Januszek hat sie ja gerade schon aufgezählt. Ich möchte nur das Kunstprojekt Wunderbaum erinnern. Damit auch solche tollen gemeinsamen Projekte in Zukunft stattfinden, begleitet uns heute unser neuer Fachbetreuer für Kunst, Herr Leo Schötz, und wir versuchen, neue Kontakte zu knüpfen. Wir danken an dieser Stelle schon mal für die Einladung zur Kunstausstellung des Ludwig-Pieck-Gymnasiums im nächsten Jahr und freuen uns auf die erneute Zusammenarbeit. Projekt Plzeň, Evropské hlavní město kultury pro rok 2015, pro nás znamenal celou řadu příležitostí pro společné akce našich gymnázií a naše spolupráce se tak význačně posílila. Rád bych při této příležitosti poukázal na umělecký projekt Wunderbaum. Aby se podobné skvělé projekty mohly realizovat i v budoucnosti, účastní se dnešního večera i vedoucí předmětové sekce výtvarná výchova našeho gymnázia, pan Leo Schütz. Již tady bychom chtěli poděkovat za pozvání na společnou výstavu výtvarných prací žáků obou našich škol, která se bude konat v příštím roce. Těšíme se na obnovenou spolupráci. Das für Pilsen so ereignisreiche Jahr 2015 geht seinem Ende zu. Es ist Advent. Mit den Adventkonzerten in Pilsen und Cham beenden unsere beiden Gymnasien auch ein musikalisch interessantes Jahr mit mehreren gegenseitigen Begegnungen. Mit einem kleinen musikalischen Geschenk möchte ich sich unsere Abordnung des Josef von Fraunhofer Gymnasiums für die heutige Einladung bei Ihnen, Herr Januszek, bedanken. Und ich lade Sie schon ganz herzlich zu unserem Konzert am 22.12. ein. Unser Geschenk ist ein musikalischer Adventskalender, eine CD mit je einem Musikstück für alle Tage bis zum Heiligabend, auch wenn wir, wie Sie gerade schon gesagt haben, ja mittendrin sind, schon im Advent. Wir wünschen allen dazu gute Freude. Ihnen allen wünsche ich ein gesegnetes Weihnachtsfest und ein glückliches neues Jahr 2016. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Který byl pro město Plzeň tak bohatý na události, se pomalu chýlí ke konci, je doba adventu. Adventními koncerty v Plzni a Chamu končí také hudebně zajímavý rok pro obě naše gymnázia, během kterého se uskutečnila řada zajímavých setkání. Za dnešní pozvání bych jako poděkování naší delegace, delegace Gymnázia Josef von Fraunhofera, předal řediteli školy panu magistru Janouškovi malý hudební dárek a zároveň vás srdečně pozval na náš adventní koncert, který se bude konat u nás 22. prosince. Naším dárkem je vlastně hudební adventní kalendář. Je to CD, na kterém je na každý den jedno malé hudební dílo, a to až do štědrého večera. K tomu vám přejeme mnoho pohody. Vám všem přeji příjemné prožití vánočních svátků a šťastný a především úspěšný nový rok 2016. Vielen Dank.